Já jsem včera byla u kadeřnice. Perfektní, tak to mě úplně nezajímá, ale máte to krásný. Děkuju, ale ta kadeřnice moje známá. Prostě jsme kecali, co je kde novýho a tak. No a ukázalo se, že k ní chodí i ta vaše Katka. No a ta si prej telefonovala s nějakou svojí kámoškou a říkala jí, že vysadila prášky, protože chce s vámi otihotnět. Takže o tom nevíte. Já jsem si to myslela. Počkejte. To je nesmysl tohleto. Teprve nedávno je začala brát. Já jenom říkám to, co jsem slyšela, ale klidně bych tomu věřila.